Ahoj, takže vás vítám u dalšího vlogu, druhý vlog. Dnešním tématem bude, proč rád piju z plechovky. Je to strašně zajímavé, protože já, když piju z plechovky, ať už je to cokoliv, tak z toho mám daleko lepší pocit, než když piju z plastu. A nevěděl jsem až doteď proč, ale přemýšlel jsem nad tím a už jsem na to asi přišel. Když člověk pije z plechovky, tak je tam ta výhoda, že pořád ten drink působí celistvě kompletně, protože ta plechovka není průhledná, člověk má pocit, že pořád je to prostě ta stoprocentní věc. Zatímco když pije z plastu, tak v podstatě, jak ubývá ta tekutina, tak je to vidět, a člověk už má pocit, že má jenom takový, za chvilku, je, má to, cítí z toho, že to je takový a takovej už odpad, který je tam jenom z půlky naplněný, nechutný, fuj, fuj, fuj. Další věc je, že v plechovce dílo vydrží studený, protože kov drží e, teplotu lépe než plast. A taky poslední věc, co si nejsem úplně jistý, je ta, že nevím, jak je to vlastně s ekologickou věcí celé, celé té plechovky, jako jestli ta plechovka je méně četrná. E, nebo víc šetrná k životnímu prostředí než plast a nedokážu na to vlastně přijít. No, jako kov se taky rozkládá dost dlouho, zase je to materiál, který je víc přírodní, ten hliník. Na druhou stranu dá se jako líp asi skladovat a možná se dá i líp použít znovu, ale já fakt netuším, jo. takže když tak mi napište do komentářů, jak to je. No. Každopádně, co rádi pijete vy, jak to máte vy, napište mi do komentu a děkuju.